Vítejte. V dnešním světě spirituality, kde se, řekněme, míchá všechno se vším a v každý si může vybrat svou cestu, se podíváme na text, který jde úplně proti proudu. Přesně tak. Máme tu srdečné, ale zároveň nesmírně přísné poselství od zenového mistra Sumangali Sayadaw Vien Phuc. A tenhle text tvrdí, že žádný výběr neexistuje. Že je jen jedna jediná mapa k osvobození a všechny ostatní vedou prostě do slepé uličky. Dnes se tedy ponoříme do argumentace, která je pro někoho možná osvobozující svou jasností, pro jiného zase až nebezpečně dogmatická. Přesně. Naším úkolem je pochopit logiku tohohle nekompromisního pohledu. Autor se nesnaží být diplomatický. Naopak, to rozhodně ne. Velmi ostře se vymezuje proti tomu, co považuje za populární omyly a takové ty zředěné verze buddhismu. Celý text stojí na jednom pilíři. Buddha Gautama objevil a učil jednu jedinou cestu k ukončení utrpení. A naším cílem je to rozebrat. Naším cílem je tuhle argumentaci nestranně rozebrat a pochopit, proč je podle autora tak zásadní se jí držet. Bez jediné odchylky. To zní jako výzva. Tak se pojďme podívat, co přesně ta jediná správná cesta obnáší. Ušlechtilá 8dílná stezka. To zní upřímně dost akademicky. Možná i trochu odrazujícím způsobem. To chápu. Dá se to nějak přiblížit v praxi, abychom si pod tím představili něco konkrétního? Určitě. I když název zní formálně, v jádru je to velmi praktický a systematický trénink. Můžeme si to představit jako stavbu domu. Dobře. Nemůžete začít střechou, že jo? Musíte mít pevné základy, pak postavit zdi a nakonec střechu. Text dělí tu stezku ve vietnamštině Bat Thang Dao právě do takových 3 logických na sebe navazujících částí. A je zajímavé, že se drží těch vietnamských termínů. Ano, je. Zdůrazňuje tím svou vlastní tradici a linii a ukotvuje to univerzální učení ve svém konkrétním kulturním kontextu. Rozumím. Dává tomu punc autenticity. Takže, jaké jsou ty základy? Co je ten první krok? První částí těmi základy je mravnost v originále J. To zahrnuje správnou řeč, správné jednání a správné živobytí. Takže v podstatě etika. V podstatě ano. Je o to, aby naše vnější chování přestalo způsobovat škodu sobě i ostatním. Znamená to nelhat, nekrást, nezabíjet, neubližovat slovem. Je to takový proces očištění našeho jednání, odstranění těch nejhrubších mentálních nečistot, které se projevují navenek. Takže je to vlastně takový etický kodex, taková do no harm startovní čára, která je společná mnoha systémům a filozofiím. To dává smysl, jako první krok. Přesně. Je to nezbytný, ale zdaleka nepostačující krok. Na těchto pevných základech mravnosti se teprve začíná stavět. A to je ta druhá část. Druhou částí je soustředění, tedy diening. Tady už trénink směřuje dovnitř, k naší mysli. Cílem je sklidnit tu roztěkanou, neklidnou mysl a udělat z ní nástroj, který je stabilní, pevný a poddajný. Takže to není jen pasivní sezení v tichu? Vůbec ne. Je to aktivní trénink, kde se učíme vracet mysl k jednomu bodu, třeba k dechu. 100krát, 1000krát za sebou. Každý ten návrat je jako posílení svalu. To je skvělá analogie. Takže to není ani tak o nalezení vnitřního klidu, jako spíš o jeho aktivním vybudování. Člověk si ten klid a soustředění musí prostě odpracovat. Přesně tak. Klid a soustředění nejsou výchozím bodem, ale výsledkem disciplinované práce. A teprve, když máme tenhle nástroj, klidnou, ostrou a stabilní mysl, můžeme přistoupit k finálnímu kroku. K té střeše, přesně. Tím je třetí část. Moudoust, tuet. S touhle vytrénovanou myslí začneme zkoumat realitu takovou, jaká skutečně je. A cílem je pronikavé pochopení 3 základních charakteristik existence. Pomíjivosti, utrpení a nejá. Aha. Nejhlubší příčiny našeho trápení. Nevědomost, chtivost a nenávist. A tohle je podle textů ta část, která je unikátně buddhistická a vede k definitivnímu osvobození. Máme tedy jasnou a logickou strukturu. Etika jako základ, pak systematický trénink mysli a nakonec využití této vytrénované mysli k dosažení osvobozujícího vhledu. Ano, že dint tve. Ale co mi přijde na tom textu nejvíc provokativní, je to, jak obrovský prostor věnuje vymezení se vůči tomu, co buddhismus podle něj není. Je to, jako by autor říkal, tady je ta správná mapa, ale co je ještě důležitější, tady je 5 falešných map, které vás zaručeně zavedou do bažin. Ano, ta negativní definice je pro text klíčová.
A první věc, kterou napadá, je asi ta nejrozšířenější představa. Nestačí prostě být dobrým, slušným člověkem a žít v míru. Přesně. Spousta lidí si myslí, že to je podstata duchovní cesty. Být dobrý člověk. Podle tohoto textu je to fatální omyl. Autor to nazývá cílem náboženství lidskosti, nikoliv buddhismu. Být laskavý a etický je samozřejmě naprosto nutný základ. To je ta první část, ta mravnost. Ten základ domu. Ano. Ale zaměňovat tento základ za konečný cíl je podle něj jako si myslet, že pečlivá příprava na vysokohorskou expedici, nákup vybavení a studium map je expedice samotná. Cíl buddhismu je mnohem radikálnější. Nejen hezčí život, Nejen příjemnější život v tomto světě, ale úplné vystoupení z koloběhu znovuzrozování. páni. To je silné. Co dalšího text kritizuje? Často slýcháme takovou tu uklidňující frázi, že všechny cesty vedou k jednomu cíli. Tuto myšlenku text označuje za naivní a nebezpečný omyl. Tvrdí, že pouze ušlechtilá 8dílná stezka vede k nirváně. Jiné duchovní cesty mohou vést k lepším znovuzrozeným, třeba v nebeských sférách, ale to je stále jen dočasná, příjemnější zastávka v rámci samsáry. Jako jet vlakem do Brna a doufat, že dojede do Ostravy. Přesně taková je ta analogie. Může to být pohodlná cesta, ale cíl je prostě jinde. Z pohledu tohoto textu neexistuje žádná duchovní pluralita, pokud jde o konečný cíl. Pojďme na další konkrétní praxe. Zpívání manter, recitace súter, odříkávání jména Buddhy Amitáby. To je v některých buddhistických školách naprosto centrální praxe. Pro miliony lidí. Co je s tím podle autora špatně? No, text připouští, že to může dočasně uklidnit mysl, navodit příjemné stavy. Problém ale vidí v tom, že to není systematický trénink. Chybí tomu ta postupná kultivace, mravnosti, soustředění a moudrosti. Chybí tam ty 3 kroky. Přesně. Je to vnímáno jako pokus o zkratku, která ale nefunguje. Znovu zrození v takzvané čisté zemi Buddhy Amitábhy je podle textu stále jen zrozením v nebeské sféře, sice krásné, ale dočasné. Není to konec samsáry. Aha. Navíc autor zpochybňuje historický původ této praxe a tvrdí, že nepochází přímo od Buddhy Gotamy. Ale to je obrovská kritika. Pro mnoho lidí je to jádro jejich víry a praxe. Text jim v podstatě říká, že celý jejich duchovní život je postaven na mylném základě. Přesně tak, jak jsem říkala, text není diplomatický. Jeho lojalita je výhradně k tomu, co považuje za původní doložitelné učení z páliského kánonu. Cokoliv, co přišlo později a není v souladu se strukturou Gyediny Tue, je považováno za odchylku, neli přímo za scestí. Dobře, pojďme dál. Co představa přeměny utrpení? To je termín, který dnes slyšíme v psychologii i spiritualitě neustále. Zpracovat své trauma, integrovat své stíny, přeměnit bolest v sílu. Z pohledu tohoto textu je to zásadní nepochopení 4 vznešených pravd. První vznešená pravda zní, existuje utrpení. A toto utrpení je třeba pochopit, ne ho přeměňovat, ne s ním pracovat. Ne. Druhá pravda říká, že příčinou utrpení je touha a lpění. A tuto příčinu je třeba vykořenit, ne s ní pracovat. Myšlenka, že utrpení můžeme nějak zpracovat nebo přetavit v něco pozitivního, je podle textu jen sofistikovaná forma úniku. Je to snaha utéct před bolestí a najít radost, což je přesně ten mechanismus, který nás drží v začarovaném kruhu samsáry. To jde ale naprosto proti všemu, co nám říká moderní psychoterapie. Ta je přece postavená na práci s traumatem, na jeho integraci. Z pohledu tohoto textu je tedy celá tahle snaha jen další iluzí. Text by pravděpodobně argumentoval, že cíl psychoterapie a cíl darmy jsou úplně odlišné. Terapie se snaží, abychom byli zdravější a šťastnější uvnitř samsáry. Abychom lépe fungovali v tomto světě. Přesně. Aby náš život v tomto světě byl snesitelnější a funkčnější. Cílem dharmy, jaký prezentuje tento text, je z tohoto světa, z tohoto koloběhu úplně vystoupit. Takže ano, z tohoto striktního pohledu by snaha o integraci traumatu mohla být vnímána jako pouhé přestavování nábytku ve vězenské cele, místo snahy se s ní dostat. Fascinující. Další velmi rozšířená myšlenka, zvláště v některých zenových a tibetských školách, je víra v přirozeně existující buddhovskou podstatu nebo čistou mysl, která je v nás už od přírody a my ji jen musíme znovu objevit. A právě tohle text označuje za mylný pohled věčnosti. Podle autora nic takového jako věčná neměnná podstata nebo vrozeně čistá mysl neexistuje. Proč ne?
Protože základním zákonem existence je pomíjivost. Všechno vzniká a zaniká. Vše je v neustálém procesu změny. Čistá mysl není něco, co odhrabeme jako archeologové, kteří hledají ztracený poklad. Je to něco, co musíme postavit, cihlu po cihle, jako zruční řemeslníci. Není to výchozí bod, ale cíl dosažený usilovnou praxí. A to mě přivádí k poslednímu bodu, který bych chtěl probrat z této části. Co myšlenka, že není třeba se snažit a stačí jen pasivně pozorovat, protože vše se stane samo. To dnes rezonuje s mnoha lidmi, kteří jsou unavení z neustálého tlaku na výkon. I tohle text označuje za iluzi a v podstatě za duchovní lenost. Přímo to popírá klíčový prvek stezky, kterým je správné úsilí, vietnamsky Hanting Tan. Takže žádné pasivní čekání. Vůbec ne. Učení Buddhy je podle tohoto zdroje proaktivní. Vyžaduje aktivní úsilí o kultivaci prospěšných stavů mysli a aktivní odstraňování těch neprospěšných. Představa, že osvícení přijde samo od sebe, když budeme jen pasivně sedět a čekat, je podle tohoto zdroje v přímém rozporu s buddhovým učením. Duchovní praxe je zde vnímána jako práce na plný úvazek, ne jako relaxace po práci. Takže když to shrnu, prošli jsme si jednu jasně definovanou cestu a pak dlouhý seznam odboček, které jsou podle autora slepé. Text zní velmi varovně. Proč taková naléhavost? Co je v sázce? V sázce je podle autora všechno. Tyto mylné nauky, které označuje jako nedarma a nekázeň, nejsou vnímány jen jako neefektivní. Jsou vnímány jako aktivní jed, který oslabuje a poškozuje samotné základy buddhismu 3 klenoty. Buddhu, darmu a sangu. Přesně. Buddhu jako vzor, dharmu jako jeho učení a sanghu jako společenství praktikujících. Je to vnímáno jako existenciální hrozba, která může celé učení znehodnotit a zmařit snahu praktikujících na mnoho dalších životů. A co tedy doporučuje obyčejnému praktikujícímu, aby se v tomhle, řekněme, minovém poli různých učení a interpretací nestratil? Komu má věřit? A tady přichází naprosto klíčový a vlastně velmi racionální bod. Text neříká věřte slepě mně, protože já mám pravdu. Naopak vyzývá k návratu k zdrojům, k původním textům. Ano, cituje přímo Buddhu, který radil svým následovníkům, aby jakékoliv učení, na které narazí, i kdyby ho hlásal ten nejuznávanější mnich, pečlivě porovnali s původními texty, tedy se sútrami a kázeňským kodexem Vinaya. Takže to není výzva ke slepé víře v jednu autoritu, ale spíš k osobní odpovědnosti, ke studiu a kritickému myšlení. Přesně tak, je to vlastně vědecký přístup, máte hypotézu nějaké učení a tu musíte ověřit proti primárním datům, kterými jsou v tomto případě nejstarší texty. Pokud je dané učení v souladu s těmito texty, lze ho přijmout. A pokud ne? Pokud ale v souladu není, má být odmítnuto. Bez ohledu na to, jak charismatická nebo slavná je osoba, která ho hlásá. Je to obrovský apel na intelektuální poctivost a nenechat se svést líbivými, ale nepodloženými myšlenkami. Dnešní materiál nám tedy představil velmi striktní, puristický a v jistém smyslu elitářský pohled na buddhistickou praxi. Hlavní myšlenkou je, že existuje jedna jediná přesně definovaná cesta k osvobození. Ušlechtilá 8dílná stezka. Přesně. A jakákoliv odchylka od ní, jakákoliv zkratka, inovace nebo úprava je z pohledu tohoto textu v nejlepším případě ztrátou času, v horším případě nebezpečným bludem. Ano, tento pohled skutečně zdůrazňuje doktrinální čistotu a absolutní věrnost tomu, co je považováno za původní učení Buddhy, jak je zachováno v pálíském kánonu. Je to fascinující kontrast k moderním, často eklektickým přístupům ke spiritualitě. Kde si každý tak nějak poskládá to svoje. Přesně. Kdy si lidé volně berou prvky z jógy, šamanismu, křesťanství a buddhismu a vytvářejí si vlastní osobní syntézy. Poselství tohoto textu je přesně opačné. Nesyntetizujte, neupravujte, ale s maximální pečlivostí následujte původní tisícilety ověřenou mapu. Je to argument pro hloubku a mistrovství v jednom systému oproti povrchnímu přehledu v mnoha. Tento text tedy předkládá silný argument pro hodnotu jediné jasně vymezené cesty. Což nás přivádí k širší otázce, na kterou se můžeme zamyslet. Jaká je v jakémkoliv úsilí, ať už duchovním, intelektuálním nebo uměleckém, hodnota přísného dodržování jednoho systému oproti čerpání inspirace z mnoha různých zdrojů? Kdy